Jak na darování nemovitosti a neb, co vše zvážit, než někomu darujete svůj majetek. Darování nemovitosti je velký krok, který může ovlivnit nejen vás, ale i vaše blízké. Ať už se jedná o dům, byt nebo pozemek, je důležité vše dobře promyslet a postupovat správně, aby se předešlo budoucím problémům. Jak tedy na to? Příprava je klíčová. Darování nemovitosti není jen tak. Před samotným darováním je důležité zvážit všechny důsledky tohoto kroku. Zamyslete se nad tím, zda darování nemovitosti neovlivní vaši finanční situaci, zda jste připraveni na to, že nemovitost už nebude vaším majetkem a zda máte dobré vztahy s osobou, které chcete nemovitost darovat. Sepsání darovací smlouvy. Darovací smlouva je základem celého procesu. Musí být sepsána písemně a musí obsahovat přesné označení nemovitosti dárce a obdarovaného a jasně vyjádřenou vůli darovat a přijmout dar. Doporučuje se, aby smlouvu sepsal advokát, který zajistí, že vše bude v souladu s právními předpisy. Dále ověření podpisů. Podpisy na darovací smlouvě musí být úředně ověřené, což můžete udělat na poště, obecním úřadě nebo přímo u advokáta. Vklad do katastru nemovitostí. Po podpisu darovací smlouvy je nutné podat návrh na vklad do katastru nemovitostí. Tento krok je nezbytný, aby se obdarovaný stal vlastníkem nemovitosti. K návrhu je třeba přiložit darovací smlouvu s ověřenými podpisy. Katastrální úřad následně provede vklad do katastru, což trvá několik týdnů, přibližně měsíc. Daňové otázky. Darování nemovitosti je osvobozeno od daně z příjmu, pokud je darováno osobě blízké, například dítěti, rodiči, sourozenci. Pokud by se ale jednalo o darování mimo okruh osob blízkých, je třeba řešit daňové povinnosti. Před darováním je tudíž vhodné se poradit odvolání daru. Pamatujte, že i když darovací smlouva umožňuje darování nemovitosti, existují situace, kdy lze dar odvolat. Odvolat dar je možné pro nevděk. Tím je hrubé jednání v rozporu s dobrými mravy nebo pro nouzy. To je vážná finanční tíseň. Závěr. Darování nemovitosti je vážný krok, který vyžaduje pečlivou přípravu a právní jistotu. Je důležité mít vše v pořádku, od smlouvy po daňové otázky. Pokud si nejste jisti, neváhejte se obrátit na advokáta, který vám s celým procesem pomůže. Uvažovali jste někdy o darování nemovitosti, nebo s ní máte již zkušenosti? Podělte se o váš názor na danou věc. Předem děkuji za jakoukoliv zpětnou vazbu.